V novém vydání Bystřického reportu bychom mohli potěšit nejen příznivce cyklistiky, ale i milovníky silných příběhů. Chceme vám představit muže, který jde za svými sny a je ochoten proto udělat úplně všechno a nejen pro sebe. Příběh muže, který miloval činky, aby se nakonec stal majitelem profesionální cyklistické stáje JK Animals MTB Team. To, že nikdo z nás neví, co si život přichystá, ještě neznamená, že bychom se o nic neměli pokoušet. Mnozí mohou být ve svých životech touto slepotou ochromeni, ovšem jen málo kdy je to problém lidí, kteří mají sny. Právě Josef Kvapil, schopný podnikatel a dobrodruh, se nebojí žít. Kdyby před několika lety nadšenému vzpěrači někdo řekl, že se jeho celoživotní láskou stane kolo a ne činka, asi by tomu nevěřil. Vzpírání jsem strašně miloval a měl jsem rád jak tu hrubou sílu, tak to trénování té síly, samozřejmě tu techniku, a bylo to tam prostě o těch svalech, a to spírání se odvíjelo hlavně od toho, kolik je člověk schopný de facto těma nohama dřepnout, tak tolik pak díky té technice byl schopný nadhazovat nad hlavu nebo trhat. Já jsem si zranil koleno a pan doktor mi tehda říkal, že nejlepší na to koleno bude začít jezdit na kole. A když mě to řekl, já jsem na to kolo sednul a pamatuju si to, jak dnes hned první sezónu nebo první rok, to ještě nebyla žádná sezóna, že jsem najel asi 13 000 kilometrů. Strašně mě to bavilo a začal jsem si na tom kole jezdit na takové expedice za polární kruh do zimy, tu zimu miluju. No a tak to pokračovalo vlastně, řekněme, 12-13 let, kdy jsem vždycky říkal, že celé leto trénuju na to, abych si pak v zimě užíval ty zimní expedice, to znamená hlavně Island, Aljaška, Laponsko, prostě za ten polární kruh, a tam jsem si to pak na snowbajku užíval. Adrenalin v sedle kola říznutý chladem a sněhem Josef Kvapil vyměnil za nové sny a životní výzvy. Jakoby už nechtěl, aby ho ráno budil lední medvěd. Novou životní energii našel v přírodě a hlavně na kopcích, kde trénuje na horské maratony. Aby začal přemýšlet o profesionální cyklistické stáji, stačilo jedno setkání s dalším cyklistickým nadšencem. Začalo to úplnou náhodou, kdy jsem si trénoval v létě a jel jsem tady směrem z Moravy někde na Lomnou a potkal jsem se s Ondrou, a já mám ve zvyku, když se takhle s někým potkám, tak vždycky pozdravím a čau, kam jedeš, a prostě je člověk rád, že nejede sám, protože mé tréninky jsou z 99% o tom, že jezdím sám. No a začali jsme spolu kecat a on mě začal vysvětlovat, jaké závody jezdí, co dělá, jak ho to baví, jak tím žije. On se zrovna vracel ze školy a byl mi strašně sympatický a domluvili jsme se na společné výšce. Já jsem v té době zrovna trénoval na Everesting a domluvili jsme si, že si vyjedeme, myslím, tehda 13x Slavíč nahoru dolů. No a setkali jsme se pod tím Slavíčem a začali jsme spolu kecat, a přiznám se, když jsme asi jeli 8-9 výjezd, tak Ondra mi říká: Pepo, takhle makáš, jezdíš takové dlouhé prostě tury, zkus 24 hodinovku, že to je závod na 24 hodin na horských kolech. Ondra se mě nabídnul, že mě začne trošku trénovat, začal mi psat tréninky, začal mi vysvětlovat, co to je váha, co to jsou vaty, jak to, jaké to má spojení, nad čím musí přemýšlet a jak si to prostě začít dávat dohromady, aby mohl závodit. No a de facto to, že máme teď ten tým, nebo to, že jsme tam, kde jsme, tak se zrodilo až po této době. Ondra má svého moc dobrého kamaráda Hinka a jejich snem bylo dostat se do spořky, do týmu od spořitelny, a aby jezdili spolu, zavodili spolu. Spořitelná má teď celkem malý tým. Nakonec to prostě nevyšlo. No a já si pak říkám, že bych jim ten sen pomohl uskutečnit a že vlastně založím takový malý tým, kde budeme jako závodníci de facto dva, plus já jako takový veterán, že se k ním přidám. Určitě se mi něco takového honilo každou cestou, když jsem jezdil do školy na kole. Každý den vlastně v 6 hodin ráno jsem vyjížděl z domu, ať byl sníh, déšť, mráz, cokoliv padalo z nebe, tak jsem prostě do té školy jel na tom kole a prostě jsem neustále na sobě držel a říkal si, že je to strašně těžké, aby se to vyplnilo, by ten profík, ale stalo se to skutečnosti a nemůžu tomu doteď uvěřit. Už je to víceméně 8. rok, co závodím, a co závodím s trenérem, a snažím se do toho hrávat maximum. A v podstatě doteď mi dotovali rodiče a pomáhali mi známí a všechno jsem si platil sám. No a i když už jsem nějakou dobu řešil přechod někam dál a chtěl jsem se posunout,
tak věděl jsem, že nějaký posun je založený na tom, abych měl pořádné výsledky. A na tom jsem pracoval, no a z ničeho nic mi volal Ondra, kamarád, ať jako přijedu, že je to důležité, a já jsem jako nevěděl, co jde vůbec, ale teda přijel jsem a dobře jsem udělal, protože tady už čekal Pepa a začal nám jako říkat svoji myšlenku, co bych chtěl udělat pro nás, a tím to začalo a říkám, pořád tomu nemůžu uvěřit, událo se to jako strašně rychle. Bylo to několik schůzek s daňovými poradci, s auditorem, dávali jsme hlavy dohromady, no a pak ta byrokracie, kterou asi víte, jaká v České republice je. Ale zase chci říct, že se to podařilo založit asi plus minus během těch 2 měsíců, takže od toho ledna jsme opravdu mohli začít fungovat. Od ledna letošního roku bystřický JK Animals MTB tým doplnil startovní listinu 630 profesionálních cyklistických stájí v Moravskoslezské cyklistické unii. V případě Josefa Kvapila, Ondřeje Rakuse a Hinka Tekuly padla volba na horské maratony. Třeba nemám ani silničku a kluci taky oba dva milujou ty horáky. Chtěli jsme vlastně jezdit trošičku delší trasy, to cross country je strašně krátké, asi diváci vědí, ten svěťák nebo cokoliv se jede, je to zhruba hodinka 15, hodinka 20, kdežto ty MTB maratony už jsou malinko delší, řekněme, že to tak někde začíná na těch 50 kilometrech a končí třeba, já nevím, kolem 130 ten drasal, nebo pak je třeba z Oberdrasal, který už má 170, ale ten se těším, že pojedu já, protože tam to je právě už trošku o té vytrvalosti, není to jenom o té vybušnosti a o tom, co má člověk namakané na tu kratší vzdálenost, takže ta volba byla jednoznačná, prostě MTBčka, horské kola, a hlavně bydlíme tady v těch nádherných Beskydech. Já bydlím v Rouence skoro v 1000 metrech, takže já opravdu vyjdu z dveří a sednu na kolo a jsem v těch horách, prostě nemusím nikde jezdit, tam jsem, tam bydlím a ty hory miluju. Pokračujeme ve stejném příběhu, ale tentokrát se více ke slovu dostanou členové JK Animals MTB týmu Ondřej Rakus a Hinek Tekula, kteří mají velké plány v rámci profesionální cyklistické kariéry, které dali přednost ve svých životech. Na první pohled to vypadá, jako by se tihle 3 mušketýři na kole hledali, aby se našli a vytvořili JK Animals MTB tým. Každý do týmu přináší jiný osobnostní a dovednostní prvek, přesto všichni společně tvoří tým, kterému určitě brzy bude Česká republika malá. Už po několika měsících fungování si o nich ti další povídají a jejich dresy, na kterých se měrou větší než malou, podílel kreativec, videotechnika a umělec týmu Hinek Tekula, začínají být víc než viditelné. Možnost a toho si moc vážím, že jsem se mohl podílet na tom, jak ty dresy budou vypadat nad nějakou tou grafickou stránkou. Zároveň mám na starosti nějaké videa na YouTube, které natáčím ve volných chvílích a obecně se snažím dávat i něco do té propagace, protože kromě kola, tak moje taková hlavní doména vždycky bylo kreslení. Jako jsem takhle výtvarník, baví mě grafika, fotografie, video, kreslení, umění. A jsem rád, když tyhle dvě věci můžu spojit, a já vždycky říkám, že jedno bez druhého by nefungovalo. Takže krom toho, že teď jako bývám na prvním místě to kolo a dávám mu maximum, tak si to pořád snažím doplňovat i tady těma věcma okolo. A to, že jsem jako se mohl podílet na designu dresů, je pro mě taky jeden ze splněných jako částí toho, té mojí cesty. Ondřej Rakus do týmu pro změnu přivedl špičkový servis, bez kterého by profesionální cyklistická stáj nemohla fungovat. Co se týče servisu, tak ten jsem měl vždycky ten nejlepší. Okolo se mi staral doposud můj otec, který má cykloprodejnu tady v Bystřici. A vlastně to se nezměnilo, to se mi stará i teďkom a to se stará i Pepovi okolo a máme prostě nejlepší servis, co jde mít. Vizionář Josef Kvapil jako majitel cyklistické stáje se zase postaral o špičkové vybavení. Pro tento rok jsem dostal to nejlepší vybavení, co jde mít. Máme kola od S-Worksu, mám fulla i hardtaila, takže je další výhoda to, že si můžu podle obtížnosti závodu, podle parametru, podle distanci, podle toho, jak je ta trať obtížná, vybrat, jestli pojedu na pevném kole nebo na celoodpruženém kole, což je určitě takový výhoda mít 2 bajky a střídat to. Na všechny se budeme těšit v cíli na hradě. Všichni navzájem se pak obohacují v různých oblastech cyklistického života a společně vytváří obraz špičkového cyklistického týmu. Ondra je
prostě opravdový profesionál, Hynek si myslím taky, a věnují tomu ti kluci vlastně všechno. To není ta cyklistika, ona není, jak si hodně lidí myslí, jenom o tom sednout na kolo a trénovat. Tam druhá polovina je o stravě, o regeneraci, o odříkání. Oni se stravují nebo na stravu prostě hledí víc než nějaké modelky. Ten příjem v těch kilokaloriích, který mají, a ten videj, prostě se možná nezdá, ale Ondra má v závodní váhu 60 kilo a měří 1,77 a já z těch 87, řekněme, jsem se dostal teď těsně pod 70 a ještě furt mám 10 kilo prostě nad váhu. Ta váha a ten výkon je pro ně prostě rozhodující. Pak samozřejmě i ta technika a tak dále. A řeknu, že zase není to jenom o té váze a o tom výkonu, a je to taky hodně o té hlavě. Jestli ten závodník má v té hlavě prostě to, že chce vyhrávat, to, že prostě oni se pak dokážou prostě kousnout a opravdu makat nad tím svým limitem, který prostě mají. No. Wattmetr používám, pokud dobře vím, asi třetí rok a určitě se podle toho řídí moje tréninky. Snažím se trénovat podle zón, intervaly a posouvat v tomto své tělo. A myslím si, že je důležité se podle toho řídit, ale potom je taky řídit se podle trochu pocitu a hlavně, aby ta cyklistika bavila, aby ten trénink byl efektivní, ale zároveň, aby člověka bavil, aby to nebyl nějaký stereotyp. Bikeři JK Animals MTB týmu vjeli do letošní sezóny ve velkém stylu a během několika závodů se ještěrky z Bystřice staly nepřehlédnutelné v pelotonu horských závodů. Jako nováček v letošním ročníku závodů na horských kolech se rozhodně JK Animals MTB tým nechce držet při zemi. Směrem k ostatním soupeřům zvolili šokovou terapii. Co závod, to umístění na bedně. Soupeřům nedali mnoho možností je dlouze poznávat, testovat a sledovat, jak rostou. Ondra Rakus i Hynek Tekula ukazují v závodech svým soupeřům záda a jdou si za svými ambicemi i sezónními metami. Myslím na to, že mi je pořád 21 let a že mám, dejme tomu, 10-12 let dobré kariéry můžu mít před sebou, takže nikde nějak nespěchám, ale zároveň prostě jdu od závodu k závodu a myslím prostě na každý závod, ať je to nějaký závod tady za barákem, třeba můžu vyzvihnout uphilly, anebo ať je to třeba mistrovství České republiky, prostě každý závod beru jako důležitý a na každém si chci porvat o to nejlepší umístění. Je právě jeden z těch, které jsem zmiňoval, že patří do té nastupující generace. Cíle si dávám nejvyšší, takže já prostě chci růst, dokud to půjde, a určitě bych chtěl zajet pořádné výsledky, ať už u nás nebo i v zahraničí. Rád bych jako zajel nějaké světové poháry a rád bych se dostal jako cyklisticky co nejdál. Letos jsem si dal takový cíl zajet na celkové pořadí v tom kolu prožívat. Mě tam nějaké mistrovství republiky v srpnu a určitě mám různé jednorázovky, které bych rád jako vyloženě vyhrál, ale nerad bych říkal konkrétní názvy, ať mě to nějak nesvazuje. Hlavní cíl je asi taky mistrovství České republiky v maratonu, který se koná v srpnu v Karlových Varech, a tam vlastně mám tu kategorii U23 a mám tam prostě nemalý cíl, a to je prostě vyhrát. Taky už nejsem nejmladší a říkám si, že ten život je strašně o tom udělat si radost, je o té radosti, jak ho prožíváme, a není to jenom o té radosti své, ale i o té radosti toho druhého. Jo. Takže zpočátku jsem si myslel, že to bude takové pro nás tři, ale teď víc se snažím, aby to bylo pro ně dva, a já se opravdu budu zúčastňovat jenom toho českého poháru a pak teda se těším v červnu na tu 24, co už je ta moje disciplína, kde si to budu 24 hodin užívat na tom kole a kde se vlastně projeví to, že celou dobu trénuju tu vytrvalost. No. Kompilace cyklistické dravosti a mládí Ondřeje a Hynka se zkušenostmi hlavou na krku a klidnou silou maratonce Pepy Kvapila je, zdá se, pro ostatní bikery vražedná. Za jak dlouho bude Česká republika těmto třem borcům malá, ukáže čas. Každopádně nejlepší cyklistické roky mají tři mušketýři se základnou v Bystřici před sebou, a tak je velmi pravděpodobné, že o nich ještě hodně v blízké budoucnosti uslyšíme. Ty závody dvojic mě lákají hodně, především alpské teda. Konkrétně Cape Epic jako jihoafrický mě taky láká, nicméně určitě bych rád začal Transalp, který se jede blíž, a obecně rakouské, italské závody v Alpách a švýcarské mě lákají asi nejvíc. Asi to mistrovství světa, to prostě tam by se chtěl asi dostat každý a zajet tam nějaký dobrý výsledek, anebo mít prostě zkušenost s nějakým tím velkým etapovým závodem, což je třeba ten Cape Epic, nebo jsou i dobré závody ve Švýcarsku, v Rakousku,
tak asi něco takového. A já věřím, že oba dva na to mají se ještě hodně posunout a hlavně tím přístupem, který k tomu mají. Ondra jde do práce a jestli venku prší, padají kroupy, sněží, ho to nezajímá. Ba naopak vždycky řekne: Pepo, a vidíš, teď lije, je hnusně a všichni sedí doma a my dva makáme a budeme mít zase trénink na soupeře navíc. Jo? Samozřejmě sobota, neděle, takže on do té práce opravdu chodí poctivě a to samé Hynek. Takže já věřím, že jak Hynek, tak Ondra v těch svých seriálech, jak Kolo pro život, tak tom Prima Cupu, že uspějou. A domluvili jsme se, až nám ta Česká republika, až se to tady bude všechno vyhrávat a bude nám v uvozovkách malá, tak pak zkusíme prostě ty závody tady v zahraničí, hlavně to Německo, Rakousko. A říkal jsem jim, klidně za 5 let můžou jet Kejzepik, nemám nic proti tomu, jestli na to budou mít tu výkonnost. Chtěli bychom poděkovat obci Bystřice, že pro nás něco takového natočila. Jsem se vám report bude líbit a hlavně oba dva s Hynkem moc krát děkujeme Pepovi Kvapilovi, co pro nás udělal, protože si to nesmírně vážíme a myslím si, že takovou šanci jako my dva v České republice dostal málo kdo a musíme to vzít za pačesy a poprat se s tím co nejlépe a ukázat České republice, že na to oba dva máme. Děkujem. Místní PZKO vás srdečně zve v sobotu 1. června na Bystřický zlot 2024. V parku bude pestrý hudební program, který odstartuje Batida Show. Těšit se můžete na The Silhouettes, Kai anebo Michała Kovalonka. Vrcholem večera bude vystoupení elektrických kytar a crescenda. Na závěr zahraje John Woolhooker. Tuto kapelu vystřídá DJ, který bude hrát až do brzkých ranních hodin. Věříme, že se vám příběh o zrodu cyklistické stáje JK Animals MTB Team líbil a pokud vás snad inspiroval k pobytu v přírodě, jsme za to rádi. Mějte se jen dobře. Na viděnou.